Ahoj přátelé, kamarádi, vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na vaše play, vaše klipy, které jste mi poslali na Discord. Máme jich tady velkou spoustu, takže bude rozhodně se podívat a nějakým způsobem si to odnotíme. Řeknu vám na to svůj názor, pochválím vás, zdisuju vás, uvidíme, jak to celý dopadne. Nemám absolutně představu, jak to půjde. Mrkneme se rovnou na první play od tady Smutyho. Jdeme si to rozkliknout a mrknout na to. To je natočený mobilem. Vzhledem k tomu, že to je natočený mobilem, tak to vypadá tak, jak to vypadá. A tím pádem to rovnou skipnu. Ale můžeme se podívat zde na další. Let's go. Smolík. Dobrá druhá hlava. Ok, to je celý, jo? Jenom dvě hlavy z jíglu. Ale tak tam mu přišel přímo do crosshairu a teďka byl dobrý kvalitní pre-aim, k tomu se nedá nic vyčíst, ale že by to byl nějaký oslněvý play, rozhodně ne. Okej, opět smolík. Ej, teď pomyslel, what, koho trefil? Koho trefil? Koho tady zabil? Můžete mi říct, koho zabil? To jsem nepobral. No to nevadí, okej, druhá hlava, hezký. Pohodě, kolo vyhrál, nemám problém, ale to jsem... nepochopil. Pokud máte i vy nějaký klip, tak mi ho pošlete semka na Discord. Odkaz máte dole v popisu. Jo, taky bych vám chtěl říct, že na sobě mám Stratemikinu, která se právě teď prodává, můžete si ji objednat, ale jenom do pátku 27. Potom už tyhle mikiny nepůjdou objednat, takže na to máte týden. Straty.cz, mrkněte se, tam máme 5 různých druhů mikin, ze kterých si můžete vybrat. Hele, můj moderátor tady poslal taky nějaký video svých killů, tak se na to podíváme. Okay, běží na mid a jo, tohle to bude asi full auto, prostě jako... Jako schytal hodně granátů na 16 životů, ale nakonec to zvládl, takže pohodička. Mohlo to být rychlejší teda, ten spray, každopádně to udržel hezky. Video for video by Hanis. Kamo. Kamaráde. To pojď jim. Dobrá práce. Tak to je najetý teda. Honzis funny. Jak se ještě omluvil předtím, ne, než ho hodil tam na to. Víš tak sorry. Co to bylo, kámo? Oni skočili proti sobě a zasykli se ve vzduchu. OK, stává se, hodně unlucky, nejde nic. Nějaký Lukas, tady je můj 4K rated meči. 4K rated meči, tak jestli to nebude nějaká totální bomba, tak je to prostě pořád jenom rated meč, chápeš? AVPčko. OK, no zoom. Dobrý. Pěkný. Pohodička, no, tak to není nic special. Deltic, mega jump, tak tady jedou run boosty, to tak vypadá. Jo. Ukáž? Ale máš dneskou webku, šéfe. Letím! Hezky. Pěkně. Hej, mně se tady ten run boost asi nikdy nepovedl, já přísám, že jsem ho nikdy nebyl schopný skočit s nikým, takže krásná práce. Uvidím, koukneme, jestli se mu tady podaří dát ještě víc killů, nice, další. Dobrý, to už vyřešili. Hezká práce, kámo. Tady je vidět, jak vám run boost může vyhrát kolo. Další klip od Lavyho. Dobře, mám větší tu. Je škoda tady téhleté nohy. Veliká škoda, že dali nohu. Veliká škoda, že trefili jenom nohu, ale tak. I to se počítá. Ještě jeden od Lavyho. Ne, já jsem slyšel to zad. Fakt, to jsou taky Nervičky, nervičky. Pěkně. Jeden. 1v3. Kecaj mu do toho, no, kecaj mu do toho, taky bych byl naštvaný. Hezky. Pojď, 1v2 klač. Dobře tam šel, díval se hezky. Ta P250 je super, má pořád 100 životů, naprosto hratelná situace. Zvolil zajímavou pozici, kdyby mu šel zprava, tak to bude asi zadarmo, ale on ho slyší. On mu tam dupe. Tohle to musíš mít, kámo. Nice, pěkně. Pěkně, ty jsi god, to jo teda. Přikla, prej nějaký ústřel, tak uvidíme. Hezky. A třetí padne. Třeba no scope jdou nimi. Ne, to bylo celý. Trapný, to jsou zatím nic moc, čete. Ok, tady máme dokonce 4 minuty klipu od... jednoho člověka, tak to asi nebudu pouštět celý, ale podívám se aspoň na nějaký začátku. To jsou z community serveru evidentně. OK. Tam nic nebylo. Tam doslova nic nebylo, kámo, to mě nebaví absolutně. Mrkneme se na Newtona. To je můj moderátor, to můžete znát ze streamu. Tak schválně něco zahrál. Je 1v3.
OK, hezky mu poslal na třížku. No dobře, jsi slyšel, no jo no. Tatele, tohleto je velice dobrá věc, tady přes to okýnko můžete normálně děrovat hráče a zkusit takhle někoho zabít na střížku. Tady chudák, vidíte jak padnul. Matýsek nám poslal tady tohleto video, který se jmenuje Lucky, otazník. Tak uvidíme a zkusíme posoudit, jestli byl Lucky nebo ne. Střílí na default, teďka se pokusí asi vyskočit na Tetris nahoru. Teďka by měl vidět spoza toho smoku, dobře, viděl jednoho, chtěl se zabít. Ježi, hráče na, uhu, dobrý flick. Halo. Ještě i Tyškinov. Tyškinov taky umírá, krásná práce. Pojď Matýsku, ještě další. Ještě dva, tohle může být ace, škoda. To bylo těsně. Jeden je pořád v paláci, on to ví. Tak ho tref. Hrozně dlouho trvá, už ho odstřelují ze všech stran. Vypař z paláce minus, hezky. Přátelé, zatím nejlepší play? Hezký fliky z AVPčka, hitl všechny střely, co měl, jako já chválím. 10 z 10. Ok, tohle to jsou Minecraftový klipy, přátelé. Steve tady šikanuje zombíky diamantovým mečem. Podívejte se na to. Kopeme diamanty. Ne, to je, kopání diamantů je asi tak všechno, co tady vidím na tomhletom klipu, bohužel. Nedá se svítit. No přátelé, to by bylo asi tak všechno. Jak říkám, merch v prodeji strata.cz, běžte se určitě mrknout a koupit si nějakou svoji mikinu, protože jestli to teďka promeškáte, tak už se k tomu možná nedostanete. Já vám moc děkuju, pokud si nějaký merch koupíte a podpoříte mě skrze tohleto. Mějte se hezky, vidíme se u dalších videí. Čus!